Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Psychologické drama z nápravného zařízení pro mladistvé. Příběh člověka, který žije podle ročního koloběhu přírody. Nebo prvorepublikovou komedii se spoustou písniček. Zámek Nekonečno, Sladký čas z Kalimagdory a nebo Uličnice. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.